ze svatební žonu. Thank you.
Děkujeme, stavu jsem se, protože tohle byla vzpomínka na Jirku Schillingera, potažmo i třeba na projekt Zemětřesení, ale já tuhle písničku poslední dobou věnuju vždycky všem těm lidem, těm muzikantům, který už nejsou mezi náma, protože mně to přijde strašně smutný, že lidi, kterých jsem si vážil, kterých jsem měl rád, takže odcházejí a je to hrozně nefér. Já bych to rád věnoval lidem, jako byl zpěvák Citronu Standa Hranický, jako byl důvodník Olympiku Ferna Melon Peroutka, jako byl náš kamarád, bývalý důvodník Tuvla Tanky a Slobodné Evropy, Jono Černý, jako byl Ota Pecina, nebo ve světě dáli David Bowie, Let Me Kill Mister. Těch lidí je strašně moc a mně přijde, že ta potvora s tou kosou prostě si vybírá strašně, strašně za prvé nespravedlivě a za druhý neproporcionálně, protože když si potom člověk zapne v noci televizi a dívá se na přerost z parlamentu, tak všechny ty svině tam sedějí pořád. Nechci prvá, v životě bych nikomu nepřál, aby umřel, to ani náhodou. Ale já bych tomu smrťákovi nebo tý smrce navrh slušnej a seriózní obchod. Za každého muzikanta jeden politik a do roka se máme prasat na žitě. Berte to, že je to jenom můj soukromý názor, doufám, že za to nebude někdo linčovat, ale proč si to opravdu myslím. Takže tohle byla vzpomínka na všechny ty muzikanty, kteří nás opustili. Chlapi, já doufám, že nahoře nebo dole, to už je jedno, že se prostě bavíte a že prostě máte pocit, že to všechno, co jste dělali, má smysl, že v tom třeba můžete pokračovat. Užívejte si to. Vám si strašně moc poděkovat, že jste se tady dneska pod kamenem sešli, protože to znamená jednoduchou věc, že máte v sobě entuziasmus, máte v sobě ještě energii, ještě vás něco baví. Nejste ty pecivalové, který sedějí doma na tom kanapě. Yeah.